dát na stranu, veď, když pak jsou tam zase. Všeho. Mám zkusit o to? ne, prosím tě ne. Jestli ti tam takhle nevadí, tak prosím tě ne. No tak, nevadí. Máš mé oči na svědomí. Dobrý večer. Je to krásný večer. Tak, já vítám Radku, Ivetu, Anetku, Kristý, dobrý večer. Já jsem neskontrolovala, jestli jsme vidět a slyšet jenom jednou. Jelikož... Kristý, dobrý večer. A jsme slyšet Vypadá to nadějně. Já si musím trošku tady... Protože to zase... Málem to zase vůbec nějak nevypadalo. Zajímali zase trošku, jsme se tady zapotili. Tak dobrý večer ještě jednou všem. Žádná ozvěna není, tak snad teda, já jsem žádnou neslyšela, takže doufám, že to je v pořádku i u vás. Krásný večer, je vidět, že se dneska těšíte. Už je nás tu spoustu. Všechno v pořádku, Luci, dík. Vidíme, slyšíme, super. Tak snad to tak zůstane. I nadále. Ne, Zuzanka to všechno tady pošolíchala, zajistila, ujistila, udělala. A to doslova pošolíchala, protože nic jiného asi jako ohledně techniky neumím. Tak jak se dneska máte, všechno v pohodě? Vysvědčení? Samý jedničky, nikdo nepropad. Od nás máte všechny jedničky a samé jedničky a splněnou účast, jak se tomu říká, nezameškané hodiny a podobně, protože zase tady vidím klasickou sestavu a to už je opravdu skoro na to, aby jsme vám to vysvědčení nějaký vystavili, protože pravidelně takhle se nám věnovat každou středu, to je úplně pro nás ta největší čest, že vás pořád zajímáme a pořád vás bavíme. Tak, už je nás tady spoustu, tak já si myslím, že pomalu můžeme začít, než se pustíme do nail artu ve znamení lásky. No, už je to tady za 14 dní. No. To, co by jdu? Máš dárek? Slavíte? No, slavíme, ale úplně, když dárek není, tak dárek není. Většinou teda manžel je ten, kdo dárek má, ale dárek je samozřejmě v podobě jako květiny. No, tak to je úspěch, to já beru jako úspěch. Jo, za mě kytky jsou taky takový nejkrásnější. No, takže než se do toho pustíme, co pro vás dneska připravila Markétka, tak bych vám ráda připomenula, že ještě pořád na našem Instagramu, jsem chtěla říct Instači, no na našem Instači, ano, Instagramu Modeláže nechtů probíhá soutěž ještě do dnešní půlnoci, soutěž o výrobky Stalex, který je teda za mě úplně super, úplně pokaždý, když jsem tady v Praze, tak se jdu kochat všema těma jejich nástrojema, už některý taky mám. Ale mě mají obrovský ten sortiment. Růžový Pusher Unique, to už je můj nejlepší pomocník jako v práci. Takže ještě máte příležitost, mrkněte na Instagram a tam se dočtete i pravidla soutěže do dnešní půlnoci, potom se bude vybírat vítěz. Myslím, že je i víc cen, že není jenom jeden. No, vidíte to. Takže dneska tady 3krát a ještě jednou na Instagramu Luci s náma. Potom bych vám ráda řekla, že na základě vlastně nějaký naší ankety, která proběhla taky na Instagramu, tak jsme se pokusili z vás trošku jako vylákat nějaké názory ohledně školení a začínáme trošku, rádi bychom oživili trošku ty fyzická školení, vlastně prezenční na našich pobočkách, protože to vlastně dřívejšku ta covidová doba tak trošku jako... Zabila to trošku. Já bych neřekla zabila, ale zabrhla, nebo
tak nějak jako se to neumožňovalo a tak nějak to jako utichlo a za nás je to velká škoda a i podle vás, podle ankety vlastně vyšlo najevo, že byste o to měli zájem. Tudíž jako první kurz jsme pro vás vypsali kurz s Janou Holubovou na téma dokonalé tvary a šablony. Takže pokud se chcete zdokonalovat v těchto směrech, Janina je ta správná volba. Já vám to tam hned naposílám. Kurzy budou probíhat v Praze a v Brně. A Janina se vám bude celý den věnovat. V popisku máte, co všechno může kurz obsáhnout a můžete se zdokonalit v šablonách, což je podle mě základ nechtařiny. Markétko, potvrdíš mi to? 100%. Já hlavně na šablony nedám dopustit, takže určitě. Že jo, je to takový bych řekla za mě základ prostě. Ano. A naučíte se s Janinou salonní tvary. A Janina je velmi šikovná, jak kdo nás sledujete, víte, že má vždycky dokonalé nehty a je velmi precizní. Bude prosím ještě nějaký základní, jsem úplný začátečník a ještě jsem nikde nebyla. Tadyhle je varianta individuálního kurzu, konkrétně myslím, že Janina zrovna Holubová ho tam má vypsaný. Můžu vám sem taky potom hodit odkaz. Kristýnko, i jako začátečníkovi bych vám doporučila individuální kurz, protože vlastně ta lektorka se může věnovat přímo vám a vlastně ten kurz se už je přímo vám na míru. Dobrý večer, Markét. Zdravíme i Gabču, Libušku, Verču. Takže toť ke kurzům. Já ještě teda zkusím rovnou tady Kristýnce najít kurz základy nechtové modeláže, individuální, posílám vám ho tam. Mrkněte na to, případně se neváhejte na mě obrátit, můžeme to spolu prodiskutovat a ušít ten kurz přímo na míru vám. Všechno záleží vlastně u těch individuálních kurzů na domluvě s lektorkou. Tak, to je za kurzy. Potom, Margé, ty si bavíš, že do naší Platinum královské rodiny přibyla princezna bílá. Vůbec netuším. Tak koukáš, viď? Koukám. Aby jsme jich neměli málo, tak máme pro vás ještě krásnou bílou princeznu, a to sice v podobě lampy, která je UV ledková, má takovýhle nádherný tvar korunky, 54 W, je skvělá na nohy, protože nemá vlastně dno, ale můžete ji použít vlastně i na ruce samozřejmě. A má 3 časovače a senzor pohybu a je šetrná k vašim očím. Takže takováhle kráska na vás čeká na našem e-shopu. Krásné logo Platinum, čisťonká bílá princeznička. Pošlu vám taky na ní odkaz, abyste to nemuseli lovit. A pomaličku se přesuneme k Markéce, ale ještě nekončím vlastně. Ještě nekončím. Já tady posílám samý odkazy, ale vlastně jsem ještě neskončila. Ahoj Blani, dobrý večer Dano. Ještě tady pro vás máme, jak už jste taky vlastně ostatně zvyklé, krásné samolepky. Samolepky, Markétko, já ti tam dám stolovou kameru a ukážeme dámám tady našim, co zase může být za krasavice na nechtech. Já ti to tam budu takhle servírovat a ty mi to potom hezky vracej zpátky, aby to slečny viděli. A vždy bude v podstatě samolepka nebo plát samolepek a rovnou už k tomu i inspiraci. Tak, pojď trošku doleva nahoru, protože teď tam stíníme, tak. Takže tady máte krásná srdíčka. A tady ty zvířecí motivy. Ne, ty křící leopardí. Jsou krásně holografické. Takže to jsou jedny z těch. Vracej, ukaž další, aby jsme to nepomíchali. Já ještě tady je použitá na těch prvních barva 630 a 118.
Tady pod těmi je barva 577. Všechno je to měňavkové, holografické, jsou nádherné. To ještě nemáme zmáklý tadyhle ten. A další měňavky. Co, líbí se ti, Marké? Ty vlastně jo, vidíš taky dneska poprvé. Ano. Mně se i líbí rovnou právě s tou inspirací. To je bezvadný. To je super. Tady je použitá na těchto, co Markétka ukazuje, barva 167 a 170. Posílám další, tady ty si ukradnu. A koukám, že všechno je to zlato. Egg gold. Zlato, co se třpití. Je to Krása. Egg gold, tady je Krása. použitá 538 a 418. Název třeba Mood, Never Look Back. Nikdy se nedívej zpátky, to je pravda. Hezké. Tady vracím a tady máme další. Jo, to je krásná barva na podkladu. To je prosím 86 a 512. Použité barvy a more, taky se tak tam to bude kofí kolekce. hodí samozřejmě k Valentínu. A tady máme ještě poslední. A opět zase juknem, jak se tam sem tam vlastně pro třpití. Krásně se s nima pracuje, jsou jemňonké, za mě to vypadá jak namalované. Ano. Krása. Tak a abyste to měli komplet, tak o všech 6 budeme dneska mimo jiné soutěžit. Tady je použitá barva 587 ještě, jenom pro info. Tak. Moc hezké. No, Market, a teďko můžeš začít s tou svojí No a jelikož dnešek máme na téma Valentín, láska, tak jak jinak, než začít srdíčkama. A já v podstatě na celý večer dnešní mám připravená pouze a jenom srdce, pouze a jenom lásku. A tím bych chtěla vlastně provést celým večerem. Jak když se tak zpětně vezmu streamy, tak se vždycky za večer ukáže spousta zdobení. A mě dneska napadlo, že bychom si mohli ukázat třeba jeden celý set. A v podstatě takovej nejbohatší, nejvíc proměnný je tento. Takže klidně bychom si mohli jako první ukázat celý set. Nechám samozřejmě dámy na vás. Pokud byste chtěli konkrétně něco vidět, můžeme samozřejmě začít úplně něčím jiným. Ale tímto bychom mohli začít a já bych dala poté pokračovat. typovačku. Čím si dámy myslí, že je udělan ten Toto srdce stříbrné. A neříkej to, schválně, jenom typovačka. Není to soutěžní otázka. Jen tak mezi řečí, zkuste to tipnout. Markétka použila spoustu materiálu, transparenty. Já jsem se snažila přesně, 3D co se týká hlavně barev, tak jsem se snažila vybírat doopravdy z té obrovské 600 a více číselné škály. Vybírat doopravdy jak odstíny starší, tak samozřejmě i novější. No tak paní vidíš, je krásné. Nejvíc asi vpravo, druhé ze spod. To je takové složité, jestli to je od nás nebo od vás. Toto? A nebo právě toto? A to právě není úplně složité. A to už vůbec není složité. Ne, paní Krejček měla pravdu. Přesně. A kamínky, jasně. Šikovný. Nejsou to klasické kamínky, jsou to krystalky. V podstatě proto je tam vlastně použit ten plastik, který nám nejenže oni jsou špičatý, udělá 3D, přesně. 3D efekt, ale ještě navíc vlastně ty krystaly jsou špičaté jak z vrchu, tak i ze spod. Takže nám krásně vlastně do toho plastiku nám ten krystal zapadne. Takže to spíš jenom i taková inspirace v momentě. A zkoušela si odolnost? Jestli se to Jo, jak jsou špičatý, myslím. I přesto, že ještě, jestli se dolupou. No.
Je pravda, že já když dávám plastik a do toho právě krystalky, tak já si stejně ještě mezi krystalkama si objíždím klasickým topem právě, aby ta odolnost tam byla, právě aby to vydrželo. Nenechám to pouze v plastiku vytvrdit hotovo, vždy ještě klasickým dry topem si mezi těmi krystalky projíždím a tady jde vidět taky, tady jsem to udělala taky a vlastně to vůbec nestrácí na lesku. Pořád se to krásně leskne. A ani to nestrácí jako na tom 3D efektu. Ano, je to jako, ano, ono to ano. není vidět takhle ze zhora, ale když byste se podívali jako ze strany, jestli to bude vidět. Markét, Já nechci právě tam šahat na jako, kameru, Zuzanko. Na kameru nešahej, ale jenom, jo, že je to jako hrbolaté, není to, není to Jo, jako, je to dost vystouplé. hladký. Je to dost vystouplé. Tak super, tak teda čím začnem? Markétko. Já bych teda začala ten setík. Pokud by někdo chtěl něco jiného. Pravá strana, druhá řada. To mně to teda přijde, že to je toto. Ale přesně, pokud by to bylo i toto, můžeme si ukázat. Tady klasicky transparenty. Máme spoustu, máme obrovskou škálu těch transparenty jsou hezký. S tímto zdobení vypadá taky krásně. Znáš to, Markéty, naše pravidla, jo? Tady to je můj prostor, tady to je tvůj prostor. Už jsi se zase koukala do chatu a zase jsi se zasekla. Vy, panem bože. Nic. Neponaučitelná. Beru tři sety. Teda 3 typíky a pěkně si to všechno nazdobíme. Je tam použit jak akrylový prášek, je tam použit kaviár a také ještě multifunkční zlatý. V momentě, pokud byste neměli multifunkční zlatý, klidně sáhněte po stříbrném, případně i po jakýmkoliv. Ono by to šlo i normálním klasickým, že jo? Barvičku. Já tady sáhnu. Možná bude trošku já teda obdivuju toho, kdo umí psát ještě na nehty a ještě takhle vzorově. Než jsme začali stream, tak jsem říkala Markétě, že vůbec neumím psát. Tak vlastně to člověk úplně standardně jako v praxi denně nepoužívá, kromě diáře. Teda papír. Já totiž ještě než přesně, nevím, doufám, že to je vidět, že tady je napsáno láska. Já totiž jsme v Čechách, takže já úplně se nerada orientuji nápisy, lové a tak, takže proto tam mám napsanou lásku. A já nejdřív cokoliv, co si nejdříve vlastně aplikuju na ty, tak si většinou v momentě, kdy to je písmo, tak si to nejdřív právě napíšu klasicky vlastně rukou a teprve potom se toho držím. Klidně bych si mohla udělat i jakkoliv, pak bych se držela třeba takto. Já jsem vlastně chtěla to psací písmo. Takže proto jsem si napsala láska a pak už vlastně podle toho jsem se plus minus vlastně držela i na ten nehet. Takže to je jenom, že když něco píšu, tak ne úplně tak z hlavy, že se to tam začnu čmárat, ale přesně nejdřív si všechno musím pěkně napsat, nakreslit na papír a poté začínám. Teď jsem držela ale v ruce mazané barvu z kolekce VIP kolekce. Takže já použiji, bude to úplně jiný odstín, ale v podstatě si myslím, že vůbec nevadí. Jak budeš mít ruku, já tě to přiostřím. Jako podklad si použiji Soft Gel Pink. Takhle dobrý. A ten si v podstatě můžu aplikovat jako podklad na všechny nehty. Ty používáš hodně, veď? Ty softgely jako podkladny. Hodně používám, ano. Softgelová královna. Jo, já na ně nedám dopustit. No, tak já je taky miluju, takže to je bez debat. A který odstín máš nejradši? Který? Soft Nude. Ten mám moc ráda. Taky. A Milk White. Myslím si, že plus minus Soft Nude a Milk White mám asi tak na stejno. Tady jsem použila dost nerovnoměrný materiál, proto si na chvilku i na tom typu si v podstatě otáčím.
Ty máš nový tetování? Ne. Tak jsem si nikdy nevšimla. Ono se říká, že je to závislost. Já jsem asi stará. Potvrzuji. Pro mě to závislost rozhodně není. Protože takovou bolest si způsobit, no tak to jsem mohla jenom jednou. A nikdy víc. Tak který je váš nejoblíbenější odstín softgelu? Prozradíte nám to? A máte tetování jako drogu? To by mě také zajímalo. Částečně ano. Ty vážně máš? Já mám 5 tetování. Au, to mě bolí snad i za tebe. Ani jedno mi nebolelo. Vážně? Ne. To není možný. Jako cítit to samozřejmě je, ale žádná tragédie. Já za svých mladých let bych řekla, že jsem byla piercingová královna. No tak to taky. A dneska... Naštěstí stříd mě. Ano, dneska už to nechápu. Pink a nude, soft pink, nude, beige. A tetování, ano. Yeah. Tetování mám jako drogu. Ano, je to droga. No, vidíš to. Takže pokud bych pracovala na přírodním nehtu, tak si v podstatě aplikuju si barvu do středu, zbytek už by jsem si vlastně dokreslila. Zbytek bych si dokreslila nail artovým štětcem. 1 nebo 2, to už je v podstatě na vás, nebo jakýkoliv nail artový štětec. Takže další tip. Už máme v podstatě, podklad máme hotový, rovnou zmatníme. Soft pink, nude a shining white. Shining white je super. A shining white, jo, ten je taky skvělý. A tam je ještě navíc bonus, že se s ním dají právě krásně modelovat i delší nechty. No a mě na tom právě baví, když řeknu ženským, že mu dělám bílý nechty. No, hlavně ne bílou, a pak jim to ukážu a oni říkají, to je takový hezký, to je takový přirozený, to je takový to. Takže první máme zmatněný, další v podstatě máme půl barvu, už si rovnou také můžeme zmatnit. Pojď maličko doleva jenom tou rukou. Tak. A tady v podstatě i vidíme, že celý vlastně jako ten nail art pro jedny nechtíky vůbec není časově náročný. A dá se to doopravdy všechno zvládnout v rozumném časovém sledu. Takže teď si na paletku aplikuji. Jak to vypadá od Platinka Thermogely Teplozima? No, to by mě to vám neřeknu, ale řeknu vám, že příští týden se můžete těšit na parádní novinky od Platinka. Barvy. Klidně si můžeme dát i víc, protože budeme kreslit ještě srdíčka. Takže. Samé srdce. Já si tam pomalu přichystám teda. Přichystej si otázečku, určitě. Takže já jsem si dala 1 kapku barvy a vedle toho si dám ještě 1 kapku dry topu. Protože srdce pod nápisem budeme mít rozpité. Takže a já začnu tím, že si... Pojď nahoru zase. Aha. 1 srdce nakreslím. Ty maluješ srdíčka takhle, víš, jak je maluju já? 2 tečky. Jo. Ale já ho dělám větší, takže to by muselo být obrtečky. No já ho vždycky jako postupně zvětšuju. Ah. Ale mám tam ten Ale já taky, já třeba když... já vlastně, mám nějaký chloupek. Snad mi nebude dělat neplechu. Nicméně, beru budičinu, utírám štětec, tady si ještě dám trošku na stranu a teď si to srdíčko rozmažu. topem
Přesně, budu takhle rozmazávat. Vytřu si štětec, protože už se mi do něj dostává i barva. A druhou půlku. To jsou zase krásné věci. Celkem 6 věcí dneska vyhraje. A už je otázka. Vyhrají 3 z vás. No už ji tam mám přichystanou, tak jdem na to. Jdem na to, určitě. Já zatím budu takhle si tady... Jelikož se motáme okolo srdcí dneska, tak mě zajímá, kolik váží průměrné ženské srdce. Plus, minus, uvidíme, jestli se někdo trefí, případně přistoupíme k nějaký toleranci. Tak, nechám vytvrdit. Ty hezky maluj, jo? Já si budu malovat. Ty si hezky maluj. Já jsem zvědavá, jak to ženský budou typovat. Ty bláho. A je to tady? No, to taky, ale tady 5 kilo. Ženský, stop, jste šikulky. Já beru jako první správnou odpověď, jsem viděla Danu Horákovou a je to 300 gramů plus minus, to beru jako správnou odpověď. Hezky. Takže Dano, gratulujem a líbí se mi Martina Kulíková 5 kilo. To bych říkala, to by bylo super, já bych říkala, nejsem jako tlustá, já mám jenom velký srdce. Velký srdce, ano. To by bylo skvělý. Srdečná. Jo, pak tady bylo většinou jste typovali správně, plus minus, ano. 800 gramů tady máme taky. Super, ale Danu Horákovou teda, se přiznám, Danuško, doufám, že se vás nedotknu, neznám. Vyhrála jste poprvé? Jo, Martina Kulíková, to byl překlep, mělo to být půl kilo. Aha, tak teď už tomu rozumím. Takže Dana Horáková. A co vyhrává? 6 věcí. Tady kovové zdobení na nehty. Tady 2 z našich 6 dnešních ukázaných samolepek. 1 krásné třpytky od Lesente. Hibiscus Metallic Multiclids, to je jak z filmu Harryho Pottera. A Bronze Nail Art Foil. A taky 3D pudr. Takže Dano, moc gratulujeme. Pro vaše info, když jste vyhrála poprvé, napište sem do Messengeru a přihlašte se o vaší dnešní výhru. Napište, že jste výherce ze streamu. A kolegyňky potom na centrále, tak vám to buď můžou připojit, pokud budete dělat nějakou objednávku, tak vám to můžou přidat, nebo vám to pošlou. Takže moc gratulujem. Jsem ráda, že zase vyhrál někdo nový, ne, že bych to někomu z vás nepřála, aby tady nevznikly nějaké dohady. Ale je skvělý, že vidím nové tváře celkově, takže super. Takže doufám, že si výhru užijete a vyzkoušejte nějaké zdobení a pošlete nám ukázku, klidně taky rovnou do Messengeru. Mužský srdce má okolo 350 gramů a víc. A největší srdce na světě má Verliba, může vážit až 700 kg, Marke. Jako vážně? No tak si kolik váží taková velryba, tak 700 kg není. To bude asi jako u nás těch půl kila. Wow. To musí být srdce. Takže opět zasypávám akrylovým práškem. Tak, teď jsem se tam nasypala skutečně hromádku, takže si nechám chvilinku vpíjet. Nechám chvilinku prášek pracovat, kontroluju, celý se mi vpil, takže ještě jednou. Když zasypávám akrylovým práškem, povrch musí být zcela matný, hrubý, nesmí se nikde lesknout. Teď mám hotovo, dáme vytvrdit. Tady jsem si už vlastně srdíčka nakreslila, pouze opráším. Tak a pokračuji dál. Sametově. Vezmu
multifunkční, tentokrát jsem vzala zlatý. Dnes nesoutěžím, nechávám prostor ostatním, držím pěstí. To je hezké, Lucko, to je kolegiální. Pojď nahoru zase. Utíkáš mi z kamery. Jenom položím. Tak, super. Používáš hodně v práci multifunkční gely? Asi víc používám teda spider gely, než multifunkční. Tak dá se udělat proužek krásně i spider gelem. Jo, to 100%. Si nevšímej. Dobrý. Tak a samozřejmě teď jde o vás, jak moc chcete mít ten proužek hrubší. Pokud ho chcete mít širší, pouze uděláte širší linku. Pokud ho chcete mít tenký, snažíte se doopravdy vlastně tu linku dělat pouze tou špičkou. Takže a já si ještě nenechám vytvrdit. Vezmu si kaviár. Nebo já mám tady nějaké kamínky, tak já vlastně tentokrát místo kaviáru bych si tam mohla dát kamíneček, který si rovnou... Pojď nahoru, ale ta kamera hodně nahoře, víš? Je to v podstatě krabička z modeláže, jak jsou různé takové ty mixy kamínků, kaviáru. Kouzelné zdobení, krabičky. bych řekla. Ano, přesně. Teď jsem to neměla. Takže do prostřed si dám kapičku. Ještě jsem nevytvrzovala. Dám si kapičku topu. Naberu tady nějaký menší. No tady zrovna žádný menší není. Tak vyberu větší kamínek. Tak, tady mám menšího fešáka. Tady v těch kouzelných krabičkách se dá teda vybrat jako spoustu. Tam vlastně máte... Spousty toho, určitě. Tam vlastně máte... A já si ještě kovový zdobení. pro jistotu si kamínek objedu po hranách. Já vám jenom tam dám odkaz, pod čím je najdete. Jsou tam jako Jewelry Mix. Tyhle asi nejsou teda zrovna přesně ty, takže tady máme taky. Markétka má, ale pouze pod tím názvem je najdete. Odpráším. A vlastně stejným multifunkčním si doladím proužky i k srdíčku. Tak, teď abych byla. Jsem vám tu kameru dala moc nahoru. Holkám stížila podmínky neplánovaně, nechtěně, ale fungujeme. Ale tak, to je důležité. To se všechno zvládne. Já mám pocit, že mi to pod tím světlem trošičku tuhne, tak já si to dám na stranu. A nebo tě na to svítí lampa. To bude jako dopis. A to bude jako dopis. No a teď jo, mně to došlo až teď. Teď si v podstatě následuji linku. Takhle. A tady si následuji linku. Srdíčko vypadá jako, že je vystřihnutý ze sametu. Takhle. Jo, doopravdy ten akrylový prášek udělá divy s tou barvou. Tak a nechám vytvrdit, případně taky zase můžu doladit nějaký kamínek, cokoliv. Tak a my jsme tady rozpíjeli srdce, to jsme stihli rozpít pouze jedno, takže nezahálíme a uděláme, tak doufám, že jsem na kameře. Děláme ještě jedno, takže opět nakreslím si klidně, raději menší. Já tím, že si ho budu rozpíjet,
tak samozřejmě se mi zase objem toho srdce zvětší mnohem víc. Takže já si pouze topem takhle objedu to srdíčko a teď si ty kraje budu pomalinku do toho topu zapracovávat. Tak, nechám vytvrdit. Taky zajímavý, že tam zůstane vlastně uvnitř to srdíčko a tak jako dostane to tu hloubku. Ano, takže tady máme 2 zdobeníčka a na posledním pracujeme. A pojď. Jo, a potom asi všechno ukážu, jo. Ještě až dozdobím. Jo, určitě. Takže poslední, tady bychom si zase mohli udělat třeba jenom takový oblouček. Jako půlku srdce. Víš, že opravdu můžeš mít zlomený srdce? Fakt? Jo, tak ta lampa mi fakt vytvrzuje. Podívej, mám vytvrzený je ten. No, tak si takhle natoč. No já si myslím, že toto mi to vytvrzuje. Tak, pomůže ti to takhle? Ne, to teď... Tě nepomůže. No, ale to já si za chvíli utřu a ne to. Takže teď jsem si zase obkreslila a lehce si zapracovávám. Nechám vytvrdit. Tak, a nehejbej se. Ani. Tak, vytvrdíme, zmatníme. Já už pravděpodobně nebudu potřebovat, takže si utřu, co mi pustí. Zmatníme rozpitá srdce. Celý, jo? Zmatníš. Ano. Necháme vytvrdit. Opět si vezmu multifunkční a dopíšeme lásku. To jsem teda zvědavá. Já bych ji určitě nenapsala. Ale napsala. Jo, takže kamínky dolepovat nebudu. To už případně si na nechtech dolepíte sami. Podle toho, jak moc budete chtít. Že si je vysypeš, viď? Jo, právě. A já jsem tady na to skutečně kopyto, takže nebudu pokoušeti. Co vy už děláte srdíčka na nechty? A nebo si vaše ženský moc neužijou. Já už týden, a jsou takový 2 tábory. Hlavně žádný srdíčka. Já bych chtěla nějaký srdíčka. Takže jo, ty si to i načrtneš. Tak, mi to vyšlo. Takže nevím, jestli to tuhle rudkatí. Pokud byste měli multifunkční, příliš hustý a doopravdy vám dělal ošklivé hrudky, klidně dejte na paletku, lehoučce nařeďte stopem a bude se vám s ním kreslit mnohem lépe. Jsem tam, píše Lipuška. Já ale taky jsem tam. A přesně, mám pár klientek, který je a hlavně ne srdíčka. A potom právě ty, které se na každé tématické nechty hrozně těší. Jsou takový, viď, zákaznice, který dodržujou Velikonoce, Valentín, léto, dovolená,
Co tam je potom? Vánoce, Halloween. Vánoce, Halloween, přesně, Halloween, Vánoce a jedeme na novo. Silvestr ještě. Tak, a máme lásku. Krása. A on i ten multifunkční je opravdu skvělej. Krásně se to leskne. Takže Tady máme... První část máme hotovou. Přesně tak. Tady máme první set. Já vám to dám ještě rovnou takhle. Ať vidíme, že opravdu je to rychlé zdobení. Čím výraznější dáme ty barvičky, tím samozřejmě ty efekty zase budou výraznější. Tak. Super. Zatím ne, to bylo určitě na ty k Valentínu. Tak jedeme dál, co tam dáme dál? Markétko. Tak. Já jsem si říkala, že toto. A ještě právě, tady tedy, tyto dva růžové typy, ty jsou v podstatě stejné. Tyto dva zelené jsou oba tedy Cat Eye, ale každý trošku jiný. Toto je z kolekce a ta byla loni před Vánoci. Bylo tam, nevím, jak se teď ta kolekce jmenuje, byla tam zlatá, červená, tato zelená a tady to, já vím, že se jmenuje Dragon a je trošičku jemnější, ale pořád je to Cat Eye. Jenom tak jde vidět ten rozdíl mezi těmi různými odstíny Cat Eye. A co se týká této růžové, tak to je kolekce Luxury. Což bychom si mohli ukázat, když je ten Valentín a různé červené odstíny, tak bychom si mohli využít s červeným odstínem 540. Ona vypadá tady oranžově, ale není, je do červena. Takže zatím bychom mohli ještě takováto srdce. Opět akrylový prášek budeme potřebovat, ale jinak je to v podstatě poměrně rychlé. Takže na podklad, ať už modeláž, případně softgel, si použijeme rovnou celoplošně barvu. Ty třpitivý pod tím krásně vyniknou pod tou černou. Právě, přesně. Tím, že ta černá bude matná a ještě vlastně v tom 3D efektu. Tak. Tady vypadá pod kamerou opravdu jako oranžově. Jo, ale ono jde hodně i právě o to světlo. Je totiž. jako červeno-oranžová, ale na té kameře je opravdu hodně oranžová, není tak ve skutečnosti. Takže a rovnou vytvrdíme. Vytvrzujeme klasicky 30 sekund. Ta poslední vypadá jako stříbrná, přesně tak. Ona jak je totiž zmagnetizovaná, tak možná, když takhle je stříbrná, ale když s tím hýbnu, tak jde vidět, že je doopravdy ten podklad zelený. Emerald, myslím, že to je odstín. Protože ty magnety vždycky jdou jakoby trošku do stříbrna. V momentě, kdy přesně. Když je tam trošku jako je tam nějaká barva, tak jsou vždycky jako poté beru dry top a celý povrch zatopuji. Dobrý večer, Věrko. Netopuji celou minutu nebo 30 sekund, nechávám zhruba 20 sekund. Důvod? Protože právě potom ještě budu dávat tu černou barvu a zasypávat. A já si tentokrát teda použiju 222, což je bezvýpotková, proto nenechávám vytvrzovat vlastně ten top úplně vlastně dokonale. To je návštěvníka. Případně bychom ale klidně mohli dát i Titus 36 černou. Možná by vypadala hezky i nějaká špitivá černá. Takže. No to je 416 třpitivá černá, ta má v sobě stříbrný kousky, ale to si myslím, že by bylo hodně už jako temný. A nebo ještě to dávala je tam černou jako. Ty, co odráží, ježiš, teď nevím, ty, co odráží to umělé světlo. Já si ale vzpomenu. Tam je taky černá, taková
Vzpomínej. S těma třpitkama. To jsou třpitky a takové krystalky, které nám odráží světlo. A ta je třeba u mě v salonu hodně žádaná. Hodně žádaná a já si na ní nevzpomenu. No vidíš to. Tak Věrku jsme pozdravili. Jste přišla z práce, Věrko, vidíte? Těsně před 9. 446, píše Anetka. Laser. Ne, není to laser. Není to laser. Tak já teda vůbec netuším. 420 něco podle mě. Nebo 520 něco. Tak 520 něco. 520 něco. Odráží umělé světlo a... Rainbow? Ne. Jo, Rainbow, New Rainbow. Rainbow. 424 možná. Teda 524, jestli to bylo. Ne, tak... Second Eye, to nevadí, to nevadí. No tak. Broken Diamond, Sabat. Je to Broken Diamond New, si myslím. Nebo ne? Vím, že byl problém chvilinku, že šisovali. A... Takže já si teď na ale tady je paletku krásná dám typovačka, černou. teďka na to přijdem. Ne? Ne, 212 Rainbow to není. Taky není. Ne, je to, podle mě to je loňská nebo předloňská kolekce. To nevadí, maluj mi na to třeba tady přijdem. Muselo se zhasnout a zasvítit se foťákem, aby to udělal ten efekt. No to jsou Broken Diamondy. Asi to bude, no podle mě to je Broken Diamond New totiž. Ale já si nevzpomenu ani na číslo a ani na název. To je ta kolekce. Broken Diamond. 434. 434. Tak je to 434. Ano, Gabča, výborně, trefila jste se. Takže. Hele, 2022 před Vánoci, vy máte větší přehled než já. Jo. To je super. Takže a teď já si budu, jsem na kameře. Tak a já si tady budu kreslit takhle srdíčka. A můžu větší, menší, a vzhůru nohama, jak mi to vyjde. A já bych si tam třeba přesto dala razítko, srdíčkový. Ano. No, jenom bych si to obkreslila, ne? Taky by to šlo. Jako aby plnila ty... Jo, tak podle mě... Asi by šlo klidně taky, proč by ne. Ale většinou ty razítka nemají takhle jakoby... co já jsem viděla, tak neměly velká ta srdce. Ale to by se určitě našlo. Samozřejmě ty, kdo umí krásně malovat, tak to není vůbec žádný problém pro ně. No, ale je podle mě totiž ty srdce se malují jako docela rychle a snadno. Tak. Samozřejmě. Ne? To jsou jenom obloučky. Hele, víš, že já vždycky vymýšlím, jak si to co nejvíc usnadnit. Kdybychom dělali stream, jak si usnadnit různé věci, tak ho můžu dělat já. Je bez problému. Tak. Takže srdce mám hotová. A teď si tady do mezíreček pěkně, mně se to tady celý odráží, celý leskne, takže já doufám, že si ten gel nedám tam, kam ho nepotřebuju. No a nechceš tu lampičku zhasnout? Ne, já si myslím, že teď už bych totiž neviděla možná blízká. Ale to je dobrý nápad, Zuzi. Já si taky myslím, že by to bylo žádaný.
Kdysi dávno jsem dělala stream nějakým zdobením, jako nazvali jsme to z Heli, potom během streamu vychytávky Zuzky Hrušky. Fakt. Jo. Na to mě užije. Víš co, když ti nejde malovat tímhle štětcem, kup si jiný prostě, tím to třeba půjde, že jo. Když je to gel, který ti nevyhovuje, kup si jiný prostě. Ale je pravda, zase na druhou stranu ano, že se musí vyzkoušet, s čím se nám pracuje dobře, protože ono je to doopravdy jako kumšt najít přesně. Já už dělala nechty zdobení, jsem dělala s řasenkou, s nitěma, řetízky jsem doma rozštípala starý a tak dál, takže to je jako... Srdce máme hotové. Hele, teď píše Gabča, teda já myslela, že postup bude úplně naopak. Že budu vykreslovat třpitivě srdíčka. No, to bych mohla, pokud bych měla, no jenže já bych neměla zasypaný ten, to by nešlo. Mně by se to v tom zasypaném hrubým totiž rozpíjelo a vůbec by to nemělo ten efekt, který já potřebuji. Takže zase zasypávám a chvilinku počkám, protože ta barva toho spoustu spoliká. A já nechci, aby se mi někde leskla, protože potom ten efekt by nebyl matný, ale lesklý. A tady záleží teda čistě na vás, jakou hustotu vlastně pokrytí té černé barvy. Jo, zcela. Můžete udělat 2 srdíčka, zbytek klidně černý. Tak ještě se mi tady leskne. A dám vytvrdit. A máme hotovo. Vytvrdíme, oprášíme a jdeme domů. Ne, my ještě nejdeme. My ne, ale klientka. My ještě ne. Tak. No, výborně. Je a ještě tady srdíčka. A foliová, Zuzanko, ty, prosím. Foliová srdíčka. A chtěla jsem říct my, co máme malé děti, ale možná i různě tvořilky a podobně. Jistě znáte toto. Jasně. Takže přesně razítko a tím se krásně, nejen do papíru, ale krásně do folie vyrazí různé tvary srdíček, velikosti. A udělám v podstatě postupuji tak, že na folii dám top, nechám vytvrdit, sloupnu z folie. Nesnažím se to vlastně tiskat, když mám na té folii i právě ten vrchní alobal průhledný, nebo tu vrchní folii. Zbytečně potom, stejně bych ho musela odloupnout v momentě, kdy mi půjde na nehet. Takže si to odloupnu od té folie, orazítkuji, tady si otevřu, seberu srdíčka, přiložím na nehet, do výpodku mi to krásně se přilepí samo, nikdy mi nebude odstávat, tady to jde i vidět, že doopravdy je to hladké. Já jsem si to ještě zasypala 3D pudrem, ale v momentě, pokud máte zajímavou folii, klidně zkuste. Jenom jak jsem řekla, dát tenkou vrstvu topu. Já jsem použila bezvýpodkový, poté z toho, klidně si můžeme i tady ukázat, kdybyste chtěli vidět, poté si z té folie odtrhnout ten top právě s tou nalepenou folií a až poté dávat do razítka. Takže to je spíš taková vychytávečka pro barevné, lesklé, co sloupnou. Tak si ukážeme, toto je folie. Já vám ukážu jenom kousíček. A já jsem si asi, nemám tady nůžky, takže já to tam lupnu do toho celé. Co sloupnu, se ptá Markétka. Já to právě ukážu, co budeme loupat. Takže. Dám tenkou vrstvu, zbytečně nemusíte dávat silnou vrstvu. Klidně dejte tenoučkou. Já teda mám tu smůlu v tom, že tu nemám nůžky, jinak bych
si kus folie odstřihla, i to tam A nemusím já dávat též ne. celé. To mě nenapadlo. Vždy na rub. Jo, určitě, protože tady by se mi to neslouplo. Tady na vrchu já vám právě ukážu, co budu sloupávat. Tak, mě tady zlobí trošku lampa, takže... Může být i báze. Ty jsi použila dry top? Já jsem použila dry top, protože v momentě, kdybych to, já jsem se bála u té báze, jak je lepkavá. Asi by to šlo, museli byste utřít výpotek z vrchu a poté by pravděpodobně i báze šla. Ale v momentě, pokud byste neutřeli výpotek, tak se vám to tady všude zalepí vlastně uvnitř, v tom tiskátku, v tom razítku. A už byste to z toho horko těžko dostávali. Za mě taky teda určitě dry top než báze. Tak. A on je doopravdy pružný, vůbec se toho nemusíte bát. Zrovna ten dry top je krásně pružný. Tak já si jenom zavřu to. Tak. A teď uvidíte, co já budu sloupávat. Teď si to... Pojď nahoru trošku. Tam. Tak. Ale se jen to blízká hodně. Tak. A to je to. A ono 15 až 30 lampa. No, tak já 30 mám... sekund to tam měla, ne? Měla jsem 30 sekund, ale nechce se mi to tam vůbec k tomu přitvrdit, no. Já můžu zkusit jenom folii, mám pocit, že mě totiž tady lampa doopravdy dneska zlobí. A nechce se mi vytvrzovat tak, jak by měla, ale nicméně mi tam nepřištělo vůbec nic. Ale to je to, že vy přesně budete odloupávat ten top, tady mám teda doopravdy jenom ždibíneček té folie. Možná to bylo málo vytvrzený. Takže možná jsem dávala přesně málo, nebo zkusím ještě tu část. Ale nicméně nejsme na ale kreativním tady sedánku ve tvořilce. Určitě nechte celých 30 sekund, klidně až minutu. Jo, přesně tak. Tip jsme řekli. Ano. A teď už jenom zkoušejte, ale říkám, tady jsem krásně se mi odloupli, normálně absolutně jsem s tím neměla problém. Aby jsme to trošku zamluvili nenápadně, tak dávám další otázku. Mně to se nedá a potom asi to vyzkouším tady třeba na zelený folii. A zajímá mě, kolik litrů krve přepumpuje zdravé srdce za 1 minutu. Tyjo, tak to je otázka, ale. Co udělá srdce? Přepumpuje. No. Teď si vem, kolik takový jsem na to moc zvědavá. Kolik takový verlibě. To je brdě. Těch 700 kilech. Tak. To nedá, a ještě to tam lupnu. Byla tam odpověď? Jasně, několik. Ale já tady mám první, teďko teda, kdo zvítězí první, bude Verča Konečná. Verča Konečná napsala 5 litrů, gratuluju. Vidím tady před Verčou Danu Horákovou, ale Danuško, to je takové naše pravidlo, že když ve streamu jednou vyhrajete, tak už potom necháme šanci někomu dalšímu. Jo, to je jenom pro vysvětlení. Takže Verča Konečná 5 litrů má pravdu. Gratulujem moc. Gratulujem. Verčo, taky folie, třpytky, akrylový pudr, kovové zdobení, samolepky, zase 6 kousků poletí k vám. Takže gratulace. A já jsem zatím vlastně si tady vytvrdila srdíčka. Opráším. A máme hotovo. A tady jde právě vidět vlastně v podstatě, já kdybych chtěla totiž tyhle skvělá srdíčka kreslit právě do toho 3D vystouplého, černého, tak je nebudu mít takto krásná. Oni by se mi v tom černém začali rozpíjet a neudělalo by to vlastně. Ta černá by nebyla 3Dčková, ale ty srdce by byly 3Dčkové. Takže to je tak. Mě to nedalo a já jsem si musela dokázat, že mi ten top z toho pustí. Takže. A tady vidíme.
No, takže tady je důkaz, že tak, potřebujeme že to v podstatě větší dobu do vytvrzení. Určitě. Sloupneme, vlastně lupnu to takhle do razítka. Doufám, že to tam dávám správně. Pustím si. A já nás možná přesunu takhle nahoru, protože ty se furt za nás tam schováváš. já? Takže, a takhle máme vlastně srdíčka. No, to jsem si klidně mohla dát na nehet, to mi vůbec nedošlo, vidíš to. Tak. A takhle máme krásně metalická srdíčka. A s tím si to potom můžete už dozdobovat dál a dál a dál. Tak. Evi, já myslím, že v jakýchkoliv kreativních potřebách v papírnictví a podobně. Toto konkrétně my máme z Lidlu a byla to sada několika razítek, kde právě byly srdíčka, 4lístek. Byla to nějaká dětská kreativní velikonoční sada právě. Takže podle mě doopravdy spousta z nás to někde v tom šuplíku doopravdy najdeme a možná by nás to totiž nenapadlo. Jo, tak já ti 100% řeknu, že já to doma nenajdu. Ne. Jo, my teda to hodně, my jsme totiž doopravdy takový ty, co zdobí ty okna na Velikonoce, Vánoce, Halloweena a tak. A nejenom okna a celý byt, takže my tvořivci to máme. Tak pojď, tady zdobíme nechty, tak zdobíme nechty, jedeme dál. Tak. Tak, co tam ještě máme? Tam máme taky nějaký akrylový pudr. Teď co si ještě magnet, cihla, transparenty, to je taková klasika. Komiksový, tady opět 3D, tady koukám, že jsem si to zapatlala červeným a tím červenou barvou. Ty magnetické jsou nádherné. Tak a ještě třeba toto, takovej jakože zastřený magnet, kde to srdce je lehce vystouplé. Magnet, a to je toto. Tak můžeme magnet i transparenty. Máme dostatek času a tak si ukážeme. A já si tady asi pojedu prostě v těch červených a růžových barvičkách. Transparenty, magnet, komiksové, to už nezvládnem asi všechno. Průsvitné transparent. Takže beru barvu číslo 588, což bylo právě ze stejné kolekce jako ta zelená, co je vlastně tady na tom typu na kraji, tak se zdála být i stříbrná. Tak to je přesně ona kolekce. A teď děláme teda ty zastřený, jo? A teď jo. Ani nevím, ještě se rozhodnu, až nechám. Měla. Magnet podle mě jsou totiž ty, to jsou magnetické. A můžeme si ukázat jak malá srdíčka, tak si můžeme ukázat i zastřené srdce. A ještě transparenty si tam měla. Takže magnet, teď já si to takhle pěkně. A transparenty si můžeme taky ukázat. Tak, tady to je zase, záleží pouze a pouze na vás. Jak moc si chcete pohrát s magnetem. Tak, teď ještě průsvitné transparent. Tyhle mysleli dámy. Jo, průsvitné transparent a magnet. Máme i krásné vločky a stromečky, to bude fajn na Vánoce. Jo, tak, ano, je přesně, krásné vločky a stromečky, přesně, ta zelená folie, stromeček, to bude super i na Vánoce. Ukážeme si třeba toto, protože netuším, máte někdo z vás vánoční poslední svatební kolekci. Bylo tam spousta odstínů.
A jeden z toho byl 555 I Do, který je mléčný, ale takový ne úplně jako do bíla. A ten jsem využila právě na tento nail art. Takže dám si. Můžeme to udělat i s klasickou mléčnou, ať už 418, můžeme to udělat se soft gelem a milk white. Takže dáme tenkou vrstvu. A úplně nedotahuji do krajů. To znamená, že i tento nail art na nech to bude vlastně dost rychlý, protože žádné dotahování, prostě aplikuji barvu. Můžu si štětcem, teď já jsem tam měla černou barvu, takže doufám, že si to nezašpiním. Můžu si jenom tak jakože štětcem, lehoučce, trošilinku, roztáhnout ty kraje. Aby tam nebyla ta ostrá hrana. Aby tam nebyla, přesně, aby tam nebyla ostrá hrana. Tak, trošilinku si klidně necháme zapracovat stéct. A dám vytvrdit. Poté, co vytvrdím, nechám rovnou zmatnit. Tak já si barvy zavřu, protože já jsem schopná si rozlít i to, co se nedá. Vezmu mat. A uděláme potom teda ještě tu ty transparenty? Můžeme transparenty, určitě. Musím říct, že vypadají fakt zajímavě ty transparenty takhle. Já mám dokonce zákaznici zdravotní sestřičku. Kdybyste chtěli některá juknout na konkrétní odstín, klidně řekněte. Jinak já potom po nějakém šáhnu. Zdravotní sestřičku mám, která nastoupila po mateřské, dlouhé mateřské do práce a její barevná jako škála se smrskla z barevných neonových nechtů na transparenty. Takže máme zmatněno do středu. A zase, teďkon záleží na vás, jestli dám malé srdíčko, a nebo větší srdce. Tím, že ten nehet tady máme poměrně veliký, tak já bych se toho nebála. Nezapomeneme zmagnetizovat vlastně i toto srdce. Tak, co se týká vlastně toho magnetizování, tak já vždycky z dálky pomalinku přikládám vlastně magnet a vidím, kam se mi vlastně posouvají ty magnetické částečky. A teprve až podle toho si přibližuji a oddaluji. Neudělám to, že bych si hned vlastně magnet přiblížila, abych si to nepřemagnetizovala. Pokud by se vám to stalo, nevadí, vemte štětec, znova promíchejte magnety a můžeme magnetizovat znovu. Ivetka Keřů píše 368, že váš použít. Dobrá. Takže ještě si vezmu kapičku topu. Tady máš. Děkuji. Tím, že to srdce nemáme úplně malinkaté, tak já zkusím si kápnout ten top přímo na srdce. Ono vyleze, viď, ještě. Ano, a pěkně se nám zvedne do objemu. Tak.
Řekla bych, že tento nail art je určitě zajímavější na tmavších odstínech. Čím světlejší ten odstín budete mít, tak nám ta mléčná totiž, tam tolika nám tam nevynikne. Nebude to podle mě tak efektivní. Takže určitě ideálně, pokud má některá z klientek ráda tmavší barvy, tak na toto ideálka. No a jedem na transparenty. Ale víš, co je, Zuzanko? Ne. Já totiž asi nemám čilíty, což by ale dámám nemuselo vadit. Nevadí, protože já ho mám. Ne! Jo. Zuzi, ty máš vše. Je, moc děkuji. Takže máme. Takže 368. Takže na podklad, čirý podklad, soft gel clear, čirý gel, dáme tenkou vrstvu transparentního. A tady se ťuká otázečka. Nebude to otázečka, jsem se rozhodla. Tak, na paletku si dám bílý gel a zase je na vás, jestli 417 02, můžete klidně použít 02 booster gel. Nahoru. Je, booster gel, klidně. Když už ho tu máme, tak si ho tam rovnou i dáme. Mhm. Takže já si dám trošilinku na paletku. Takže u první vrstvy transparentu já si vždy stírám výpotek. Protože pokud bych pracovala s barevným gelem, výpotek bych nestírala. Ale zrovna u toho bílého, kdyby mi trošilinku pustil, tak by mi to tam zlobilo. No, třeba by to udělalo, pojď Marky zase nahoru, prosím, rukou. Ještě. Třeba by to udělalo takový rozmazaný efekt, ne? Jako u těch Jo, srdíček, trošičku co si právě malovala jo. předtím. Ano. Ale přesně ono... Právě třeba někomu by se to líbilo. Mně se to tak nelíbilo, já jsem to tak nechtěla. Proto si raději výpotek stírám. No dobrá, tak zatímco ty maluješ srdíčka, tak já tam posílám poslední soutěžní, určitě. Ale není to otázka. A přála bych si, abyste dokončili větu na svatého Valentína co nejvtipnějším rýmem. Jednou jsme tady rýmovali, docela jsme se zasmáli, tak aby jsme se zasmáli i dneska, tak zkuste co nejvtipnějším rýmem. Nebojte se rozepsat, ať se trošku zasmějem. A my vybereme nejvtipnější. To bude těžké. Já už jich mám několik v hlavě. No tak to je jasný, ty jsi básník totiž. Tak. Dáme vytvrdit. Klasických 30 sekund. Z paletky si bílou. Neutírám, stále nechávám. Ty maluj, hlavně mi nic nečti, jo? Je to dlouhé. Markétko.
Takže, mám vytvrzená... No, teď nikdo nebude poslouchat, tady budu povídat. Hele, ale to víno teda, to je teda zajímavý. Tak já ti tady budu nějaký číst, jo? Ano, pojď, čti mi. Dnes na svatého Valentína neskolí tě kašel rýma. Tečou litry vína. Patří láhev vína. Ale to je jako víno. To už se těším, to bude sranda, to psala Lucka Krajček Kubalíková. Spustí se mi zase rýma, to je taky dobrý. Není dobrá rýma. Naleju si trochu vína, dám si flašu dobrého vína. Vypiju asi hodně vína. Bývá ráno pěkná psina. Tahneš dárky, to je dřina. Bude ještě zima, ale zahřená z lahev vína. Miluje se nejen Týna, taky dobrý. Večer bývá dřina. To je taky hezký. Jo, no tak hlavně... Ale teda doopravdy, krása. Hlavně pro mužský to bývá dřina, vymyslet nám dárky, že jo. Vymyslet nám nějakou večeři třeba. Ano. No ale tak, já bych to ukončila. A protože Stáňa Ludvíková tady má 2 vtipné odpovědi, a to na svatého Valentína tečou litry vína a miluje se nejen Týna, tak Stáňo, uznávám, je to moc vaše. hezké. Gratulujem. A taky tam máte těch 6 maličkostí od nás. Ale jste bezvadný. Ale to bude teda test víno úplně všude. Potvrzuju i u nás. Takže super. Takže gratuluju všem dnešním výherkyním. Tak a já si tady doťupkám Na svatého Valentína ten můj vymyslel, spadla nám kantýna. Mně napadlo, dělej něco kůželína. Teď si tak vybavím. Tak. Já jsem taky měla něco s rýmou. Nehodí se rýma, nebo něco takového. To mě pobavilo, nejvíc zasloužená gratulace. Tak dneska to bylo vyloženě srdíčkové. Ano, dneska doopravdy byl stream plný srdce. Tak, dáme vytvrdit. Zatopujeme a máme hotovo. A my máme teda hotovo taky. A my máme hotovo také. Dárky, já mám hotovo, dárky mám rozdané. Trochu jsme se pobavili, to je bájo. A jde vidět, že mají dámy smysl pro humor, to je skvělé. A že dospějou. Tak. A nebojte, u mě ta láhev vína by tam taky byla v tom rýmu, takže úplně jako chápu. Zatopujeme a máme hotovo. Tak. Tak nám to ukáž ještě jednou na kameru, já to tady zaostřím, ať se dámy ještě můžou mrknout na tu inspiraci. Ani nevím, kam všude já jsem dala. Tady ty typy. Co jsme zdobili. Moc hezké, Marké, píše Ivetka Keřová. Moc děkuji. Takto, poslední transparentní láska. Tady. Hele, a Stáně, no vidíte, a já víno nepiju. To je něco. Já ale taky ne. Určitě něco vyzkouším, děkuji za inspiraci, milé dámy. Děkujeme vám, dámy. My vám děkujeme za dnešní účast, že jste zase s námi strávili nějaký středeční čas. Já se na vás budu těšit i příští týden. Markétka zase někdy v budoucnu. Novinkama. A mějte se krásně a mějte krásný na viděnou. večer. A krásného Valentína, dámy.
Naschledanou.